na Eurosity číslo 220 společnosti České dráhy ze směru Žilina. Pravidelný příjezd 10 hodin 16 minut přijel ke třetímu nástupišti na druhou kolej. Číslo 14017 společnosti České dráhy ve směru Prahanovice odjede od nástupiště 1A z 9. koleje. Pravidelný odjezd 10 hodin 31 minut. Osobní vlak číslo 3819 společnosti České dráhy ve směru Přerov a Nezamyslice odjede od 5. nástupiště z 10. koleje. Pravidelný odjezd 10 hodin 32 minuty. Osobní vlak číslo 3718 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice. Pravidelný příjezd 10 hodin 26 minut přijede k prvnímu nástupišti na 5. kolej. Vlak dál.